Společnost Symantec se dlouhodobě věnuje zkoumání stavu internetové bezpečnosti. Snažíme se každý rok vyhodnotit údaje za uplynulý rok a to, co jsme zjistili z roku 2012, je, že nejzásadnějším způsobem, jakým útočníci míří na počítače svých obětí, jsou takzvané cílené útoky. Cílené útoky je speciální kategorie útoku, která spočívá v tom, že není to útočení plošné, kdy útočníka zajímá jakákoliv informace, ale má dopředu vytipované to, co chce získat a pravděpodobně také od koho to chce získat. Když se podíváme na statistické údaje toho, jak cílené útoky vypadaly, tak v roce 2012 se nejčastěji útočilo na společnosti nebo podniky, které jsou výrobní. To znamená, že tam pravděpodobně vzniká ten vlastní nápad, ten vlastní výrobek a ten, kdo si zaplatil cílený útok, tak odtamtud ty informace jako od zdroje chce získat. Celkový podíl zhruba 24%. Zajímavé je, že ve srovnání s rokem 2011 na téhleté první příčce byly vládní úřady, vládní instituce. Takže ty spadly na některou z nižších příček, začíná jasně vítězit ta výroba, to, kde ty informace opravdu vznikají a jsou. Z pohledu toho, kdo je nejčastěji cílem jako osoba útoku, začínáme kromě těch klasických a řeknu lety osvědčených osob, což jsou lidé, kteří pracují ve vedení podniků, vrcholoví manažeři, členové představenstva, se čím dál tím častěji objevovat ti skuteční vynálezci, ti, kteří opět mají nejenom přehled přes data celé firmy, ale disponují, řekněme, výrobními dokumenty těch daných výrobků, které společnost vyrábí. Na vysoké příčce, myslím, že to byla číslo 1 nebo číslo 2, jsou také lidé, kteří pracují v obchodu, takže zdá se, že hodně zajímavou komoditou pro útočníky jsou osobní nebo zákaznické údaje toho, komu ty výrobky následně prodáváme. V téhle statistice je jeden zajímavý trend, začínají se nám objevovat osoby, které nemají úplně vysoké rozhodovací pravomoci, anebo nedisponují přímo těmi daty, ale řekněme, mají nějaký vztah důvěry k těm osobám, které tyhle data mají. Takže začínají do těch statistik nám pronikat osobní asistenti nebo asistentky, možná nějaké pomocné pozice, přes které pravděpodobně útočníci se pokouší dostat nepřímo na ty zajímavé kousky informací, které v té síti máme. Během cílených útoků útočníci mají velkou starost o účinnost té své práce. Nechtějí dělat věci zbytečně, to je logické, takže čím dál tím častěji zapojují nové způsoby útočení na své oběti. V roce 2012, podobně jako již několik let předtím, se objevil nový fenomén a to jsou sociální sítě. To, že oběti přijde zpráva s nějakým nakaženým linkem nebo nakaženou přílohou od někoho, komu důvěřuje, koho má ve svých přátelích v sociální síti, je potom mnohem pravděpodobnější, že dojde ke skutečnému spuštění toho útoku. Útočníci si to všimli a téhle metody šíření používají čím dál tím častěji. To, co je nového, to, co se nám v roce 2012 ukázalo poprvé, byl útok, který jsme začali označovat jako watering hole útok. Dá se to přeložit jako napajedlo a má to hodně podobné, útočníci tam mají hodně podobné chování jako šelmy v Africe, kdy v té vyprahlé poušti se šelma bude zdržovat v blízkosti nějakého vodního zdroje a bude čekat, až přijde ta její kořist se napít, protože ví, že nikam jinam prostě přijít nemůže. Watering hole attack funguje tak, že útočníci vytvoří například podvržený e-mail, který obsahuje nějaké linky na kliknutí, rozešlo mu to té cílové skupině obětí a dopředu připraví webový server, na který ten link odkazuje, takže ho nakazí škodlivým kódem. Potom už jenom čekají, až někdo z těch obětí klikne na ten link, jakmile přijde jeho počítač na ten nakažený server, tak odešlou škodlivý kód do toho počítače a kořist je v jejich plné moci. Tenhle útok je
zajímavý nejenom svým principem, ale také tím, jak je efektivní, funguje opravdu dobře. Symantec v loňském roce analyzoval jeden konkrétní typ tohoto útoku a během 24 hodin časového okna jednoho dne jsme zjistili, že došlo k nákaze více než 500 společností. Společnost Symantec informace o všech různých útocích velmi pečlivě shromažďuje a také vyhodnocuje. Používáme k tomu unikátní platformu Global Intelligence Network. Ta zpracovává jenom pro hrubou představu řádově miliardy jednotlivých datových záznamů, které jsou velmi rychle přepočítávány a analyzovány, aby nám jako výrobci bezpečnostních technologií dali podklady pro to, co bude možná příští typ útoku. Uživatelé by si měli uvědomit, že klasický antivir je před hrozbami tohoto typu nedokáže ochránit. On nemá v popisu práce nic jiného, než se dívat na souborový systém, případně paměť, a sledovat, jestli to, co zná ten antivir, co má ve svých virových definicích, tam někde náhodou není. Ale to zajímavé, kudy se data budou ztrácet, je to neznámé, to, co ještě nikdo neviděl. Takže já sám, a teď bez nějakého vztahu ke konkrétnímu výrobci, bych doporučil, vybírejte bezpečnostní řešení takové, které je velmi silné v heuristikách, v tom, co teprve přijde, v tom hodnocení chování souborů, aplikací nebo procesů, a tam si vyberte svoji bezpečnost. Ta jediná totiž má potenciál a schopnost opravdu zastavit to, s čím útočníci dnes přicházejí. Stačí chránit jenom jedno místo v síti, jenom ten koncový bod, ale ochrana musí probíhat napříč celou infrastrukturou. To znamená, je velmi důležité, aby ty metody se doplňovaly. Je dobré a důležité mít silný firewall, který provádí kontrolu všech protokolů. Je dobré, důležité mít ochranu elektronické pošty, která je následně doplněna tím koncovým bodem. Jenom kombinace všech takovýchto ochráněných míst to významně útočníkům stěžuje.